Takže ahoj všem. Máme tady došel motoričku hotovou. Je to takový Dněpr K750, není to ani kačko, ani Dněpr, je to něco mezi tím. Vlastně dlouhý rám. Jo. Převrovka se zpátečkou. Sajda tady je daná vlastně z Uralí neboli z Emky. Jo. A to má všechno svoje opodstatnění. Jo. Protože motorka byla v hodně dezolátním stavu, opravdu, to byla hruza. Tam je vlastně všechna plechařina nová, přední blatník, zadní blatník, ta sajda lodička nová, to bylo katastrofa prostě, hruza a děs, no, tak se dalo všechno nové. Plus dalších věcí, pak to koupil nějaké dobré peníze, no, ale i tak prostě, to byla katastrofa, jo. Jak jsem říkal, vlastně dala se tam vlastně z toho Urala ta lodička. Jo, chce to trošku vlastně předělat, nějaké věci, ale jinak v pohodě. Jo. Ještě tady chybí guma na zem. Otvírání. A čekáte. Jo. Jo. To je, ty Urali sajdy mají tu výhodu, že mají to víko odklapěci prostě a nemusíte to sedadlo tady odklapět, jo, a tam to prostě to víko odklopíte, nahážete tam věci, přilby, bundy, zavřete a jdete někde na výlet, jo. Teda jak jsem říkal, no vlastně, jo, rám jsem dával teď nějakým časem, jak jsem ho celý musel převařovat, ten byl maximálně křivý, maximálně špatně svařený, prostě od výroby, katastrofa, no. Tam je i vlastně rávky nové, kola nové, nějaké bubny tež tam jsou nové, jo, prostě bylo to fakt jako tragédie, no, ale všechno se udělalo vlastně, jo, tak jak to má být, prostě motorka jezdí v pohodě, jo, pan už aj na solovce jezdil s tím, no, vlastně a blatník se nechá ten Dněpři, jo, pan to nechtěl dávat ten dlouhý, prostě tak jak to je, no. No, je to vlastně funkční, když tam je ta zpátečka a ten dlouhý rám, jo. Je tam vlastně hodně místa kolem té hady spojky, jo. Když máte ty krátké rámy a přelovku za zpátečkou, tak tam je málo místa, tady, až to ukážu, tady je málo místa prostě a tam je potom problémy, jo. Tlumič zadní též se tam, já nevím, co on tam měl, něco, to se všechno předělávalo prostě, jo. To je vlastně celá nová motorka z 80%, 90. Jo. Motor klasika šrot, převodovka šrot, diferáky šrot, přední vidle šrot, no. Tak prostě, tak jak to je, no, tak to je. No. Pan si proto v pondělí přijede, jo, bude tam řešit nějakou agenturu ohledně papíru, nevím. Když si veme, převezme a může na tím jezdit. Dneska jsem si byl projet, žádné problémy, nic, řadí to krásně. Jede to pěkně, netáhne to ani doprava, ani doleva, jo, geometrie, to je všechno v pohodě, jo, ale jak říkám, kdybych nesrovnal ten rám té sajdy, tak já se s tu geometrii vlastně nedomluvím, jo, to by se nedomluvil a ta motorka by prostě nešla se řídit, jo. Dobré, no, takže to je vlastně vše. Pořád tam mám ještě nějaké ty motorky na zveráku, nějak se k tomu neumím dostat. Kolega, co tady se mnou spolupracoval několik let, tak odešel z rodinných důvodů, ne z finančních, ale z rodinných důvodů, takže takhle, takže zase to všechno vleče, plus nějaké dovolené, plus horka, no a tak dále. No. No, dobré, ok, no, takže se všichni mějte a ahoj.